To máte pek? Ale jasně, vole. Pičo, ty vole, tady těch rakejnů je, vole. Počkej, já nejdeka, když půjdu na vás. No ty pičo. No hlavně neskákej na nás, vole. No tak já už jsem taky mrtvej. Teď bych tě to mohlo bolet, vole. No tak už jsem taky mrtvej, ty vole. Ty jsi chcípnul. Jo? To si děláš prdel, vole. Tak ty jsi mi říkal, jak jdu na vás, ty vole. Já říkám hlavně neskákej na nás, vole. No tak ty jsi říkal, že to umlátíte sami, vole. Je. Ježíš, to je, já myslel jako, ať se třeba jako přidáš, ale ne, vole, ať tam skočíš, vole, do těch arkejnů, tam nechám arkejnů, jak na mrdanejch, vole. Joj. Ty vole. No tak nevadí. Tak to bylo zase rychlý, vole. Ty vole. Ty vole, já jsem měl ještě ty lagy do piče, vole. Jsem ani nestihl, ty vole, nic udělat, kurva. Na koho jsi sportnul, vole? Já myslím, že na tebe, nejsem si jistý. To jsi neudělal dobře, vole, možná jsi mohl portnout, vole, na Petra, vypadalo by to líp, vole, a tam stál asi u čtyřech, vole. Tak jsem si ho archivoval, tak co tu máme, vole? Ukáž, ten barbar jedinej vypadá normálně, vole. Tomu nic moc nechybí, vole. Jo, vlastně ty si určitě stáhnul nějaký věci na toho, ne? Na Visa, vole, z toho, PDčka, vole. No, všechny a Coleman má čestku. Jí, vole, no to je v prdeli. To se mi další Visa expit jakože těžce nechce, vole. Kurva, jsem měl plný inventář věcí do prdele, vole. Ježíš, no jo, kuky, můžeš si za to sám. Ty vás, to je tvoje smrti, vole, mě baví, vole. Vždycky takový debilový. Ale takový kundiárny, vole. Ty vole. No jen, že na VVčko tady. Shadow dneska ripl? Jo, Shadow taky, no. Shadow, vole, s těma pěti, s tou postavou za těch pět lidí.